loňský rok, to je skutečně docela velké číslo, přes 1250 zachycených. Jsou to lidé, kteří k nám přichází jednou, možná dvakrát za život, ale samozřejmě mezi nimi máme i pacienty, kteří se k nám rádi vrací, takže byli ty lidi, kteří u nás byli také 15krát za zimu. V letě to většinou přežijou někde na nějakém detašovaném pracovišti, na lavičce, že jo? Ale v zimě se tady u nás objevují některé obličeje častěji. Úplně klidných pacientů, to znamená lidí, kteří jsou srozuměni, ano, jsem opilý, budu rád, když budu na záchytné stanice ležet, tak samozřejmě těch je strašně málo. Tady spíš se setkáme s agresivníma lidma. Ty jsou tak agresivní, že i zabetonované rámy dveří a zabetonované dveře byly vyraženy někým, který měl takovou obří sílu, že prostě zaútočil na ty dveře a snažil se dostat ven. Tady samozřejmě z toho plyne taky ohrožení pracovníků. Proto my můžeme používat a volat policii České republiky, protože jsou mnohdy mezi těmi opilci skutečně velice agresivní lidi a velice často se také stává, že policie přiveze člověka, který je obžalován následně z poškození zdraví u někoho nebo dokonce vraždy. I to tady samozřejmě se objevuje. Čtyři cely mají velice spartánské vybavení, to znamená lůžko, které je zabetonované do podlahy a na druhé straně záchod. Z nerozbitného materiálu a splachování je umístěno na chodbě. V té jedné cele je možnost umístění dětí. Nikde jinde to v Čechách není, že máme i dětský detox, to znamená pro ty děti, které jsou školou povinné. Nejmladší se tady objevil okolo 6-7 let a nejstarší samozřejmě jsou děti, kterým je dneska 18, to znamená v podstatě je to téměř dospělý člověk.